rád, protože, jak už řekl Přemek, ekonomická diplomacie je podle mého názoru základní funkcí české zahraniční politiky a máme k ní všichni nedílně přispívat. Jak jako politici, tak samozřejmě jako podnikatelé. Nechci vás dlouho zdržovat, a to jenom několik úvodních poznámek. Všiml jsem si, že jste v prvním panelu podle programu měli diskutovat o ruském trhu. Znáte můj názor na sankce obecně a na sankce vůči Ruské federaci zvláště. Sankce ještě nikdy ničemu nepomohly. Na Kubě trvaly sankce 50 let a po 50 letech se zjistilo, že tam nedošlo k žádným pro nás žádoucím lidským změnám, takže sankce byly zrušeny. Totéž se týká Iránu, kde vidím jeden z perspektivních trhů našeho exportu, a totéž se bude týkat i Ruské federace. Chtěl bych upozornit na předvčerejší vyjádření francouzského ministra Macrona, který předpověděl, že sankce vůči Ruské federaci budou zrušeny v polovině tohoto roku. Samozřejmě, že to není celá francouzská vláda, tím méně celá Evropská unie. A to jeden z výrazných signálů, že situace se mění. Vzpomínám si na svoji návštěvu Kazachstánu, kde jeden český podnikatel, který operoval i na ruských trzích, mě říkal, dostal jsem ve Volgogradu miliardovou zakázku, předběhl jsem Italy, mimo jiné proto, že byl oceněn vyvážený postoj České republiky vůči vztahu k Ruské federaci. Poslední poznámka na toto téma. Někteří naivní lidé se domnívají, že ruská ekonomika se hroutí díky sankcím. Pokud se ruská ekonomika ocitla v potížích, a to se ocitla, tak samozřejmě díky extrémně nízké ceny ropy jako téměř jediného vývozního artiklu. A víte, že ruský státní rozpočet je nastaven na cenu 70 dolarů za barel Brentu a teď je ta cena poloviční. Takže se nelze divit, ale lze, že po zrušení sankcí právě náš postoj v minulé době vytvoří dobré podnikatelské klima v této oblasti. Pokud jde o Čínu, byl jsem sice čas kritizován za své dvě cesty do Číny, ale tato kritika ustala v okamžiku, když se britská královna ve zlatém kočáře projela s čínským prezidentem. Nezapomeňte, že je to země, která v minulém roce předstihla Spojené státy v objemu hrubého domácího produktu a že je to perspektivní, i když dosud nevyužitý trh. Tento rok pojedu do Latinské Ameriky a příští rok pravděpodobně do Indie a do Vietnamu. Myslím si, že toto jsou další perspektivní trhy, i když obecně zastávám názor, že není dobré mít teritoriální, ale oborové preference. Krátký příklad, Tadžikistán je nejchudší země střední Asie, ale byl se včera v ČKD Blansko, která vyrábí vodní turbiny a ten má obrovský hydropotenciál a právě tento konkrétní sortiment se i v nejchudší zemi může uplatnit, protože bude-li ten hydropotenciál využit, může Tadžikistán zásobovat elektřinou celou obrovskou oblast střední Asie. No a závěrem dvě nepříjemné poznámky. Berte mě jako přítele exportu a tedy i přítele exportérů, ale i přátelé se mají říkat některé nepříjemné věci. Už na sjezdu hospodářské komory
jsem upozorňoval na lehkomyslnost, kterou někdy podnikatelé přistupují ke svým zahraničním partnerům a spoléhají se na to, že v nejhorším případě jim EGAP vyplatí pojistné, že exportní banka jim samozřejmě dá úvěr a tak dále. Velice podporuji myšlenku, že by se spoluúčast našich exportérů měla v tomto smyslu zvýšit z komického 1 na minimálně 10%, aby i oni nesli spoluodpovědnost a byli opatrnější při výběru svých někdy až podvodnických partnerů. To je poznámka číslo 1. A závěrečná poslední poznámka. Jsme na půdě České národní banky, instituce, která devalvovala českou korunu. Znáte postoj, který nebudu opakovat. Jenom bych chtěl připomenout, že je to repetice historie sporu mezi Alojzem Rašínem a Karlem Englišem z první republiky, tedy mezi zastánci silné a slabé koruny. A moje kritika mimo jiné směřuje k tomu, že slabá měna je samozřejmě krátkodobou výhodou pro naše exportéry. O tom nikdo nepochybuje. Položme si však otázku, zda je to i výhoda dlouhodobá. Protože silná měna nás všechny nutí k inovacím, k zvyšování produktivity práce, vytváří tlak na růst konkurenceschopnosti, na nutné úspory a tak dál a tak dál. Slabá měna je jakýmsi polštářem, na kterém pohodlně spočíváme, ale naše motivace k inovacím je poněkud, zdůrazňuji, poněkud slabší, čest výjimkám. To je tedy jeden z důvodů, proč jsem zastánce silné české koruny, nehledě na dopad pro případný exit. Nemyslím si, že bychom měli opakovat švýcarskou metodu šoku, kdy frank vystřelil enormně vzhůru, že bychom v tom exitu měli postupovat spíše gradualisticky, ale to už je téma na jinou diskuzi. Takže závěrem, přeji českým exportérům úspěch, jak v udržování se na tradičních trzích, zejména na trhu Evropské unie. Přeji jim odvahu při dobývání trhů nových a slibuji, že svými slabými silami, pokud to bude možné, se pokusím společně s podnikatelskými misemi, které sebou vždy vozím, k tomuto úspěchu přispět. Děkuji vám za pozornost. A pojďme dál. V Česku podle ministerstva zdravotnictví ne.